Nazdar lidi, moje jméno je Chill Guy a vysvětám sledování tady toho vlogu. Ještě než přijdu k hlavnímu tématu, tak vám chci říct dvě věci. Omlouvám se za to osvícení, ale sluníčko zrovna do těch větví tak svítí, že já jsem osvícený vždycky jenom trochu. A ta druhá věc. Vy určitě neznáte. Hele, nechtěl jsi náhodou někam jet? Ještě tady pán. No jo, tělo, sakra. A čic.